Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný, zcela výjimečně čtvrteční podvečer vám přeji já, Zdeněk Chytra ze studia Berlín Svobodného rádia. A dnes je tady se mnou i kolega Josef, který vás dnešními zprávami provede. Proč? Protože je možné, že od příštího týdne dojde na Svobodném rádiu k větším programovým změnám, v tom smyslu, že studio Berlín Svobodného rádia možná bude mít větší vysílací prostor, tak aby jsme všechny ty pořady připravované zvládli, tak samozřejmě je lepší, když nás na to bude více. Tak Pepo, já tě zdravím, ahoj. Ahoj Zdenku. Tak a pozdrav i naše posluchače. Já vás, vážení posluchači, vítám, doufám, že se vám dnešní vysílání bude líbit a já se těším. Tak a nyní, aby jsme to již neprodlužovali, tak se dostaneme hned k přehledu dnešních zpráv. V první části se budeme věnovat digitálním euru, následně klimatu, následně se podíváme na západ a na závěr možná přijde i Amerika. Digitální euro. Občané přicházejí o poslední zbytky finančního soukromí. V rámci digitální euro staví Švédsko do ofenzívy. Případ Greichen. Habeck je v těžké přesile. Tepelná čerpadla ve stávajících nemovitostech. Je rekonstrukce domů nutná? Jak Německo hazarduje s technologií palivových článků? Nyní z západu. Asadův diplomatický úspěch ukazuje slabost západu. A nyní z té Ameriky. Amerika hraje do karet svému protivníkovi. Spojené státy chtějí, aby mírová jednání na Ukrajině vedla Čína. Nové možnosti pro svobodu projevu. Elon Musk oznámil šifrované zasílání zpráv na Twitteru. Digitální euro. Občané přicházejí o poslední zbytky finančního soukromí. Evropská centrální banka a Evropská unie prosazují digitální euro. Výhody pro občany nedokážou však pojmenovat. Poškození soukromí je naopak jisté. Evropská centrální banka a Evropská unie podnikají urychlené kroky k zavedení digitálního eura právě v letošním roce. To je znepokojivé i proto, že nedokážou srozumitelně uvést, jaký přínos bude mít digitální měna Evropské centrální banky pro spotřebitele. Na druhé straně je nevyhnutelná ztráta posledního zbytku finančního soukromí. Evropská centrální banka je v tématu digitální měny centrální banky dál než všechny ostatní západní centrální banky. Digitální euro má být zavedeno již za 3 roky. V létě Komise Evropské unie předloží legislativní návrhy definující některé nejdůležitější konstrukční prvky plánované měny a v říjnu by Evropská centrální banka měla oznámit její komplexní pilotní projekt. Digitální euro má nabídnout alternativu ke stávajícím formám elektronických peněz poskytovaných soukromým sektorem, jako jsou bankovní účty a převody, kreditní a debitní karty nebo platební aplikace. Tyto stávající formy elektronických peněz ze soukromého sektoru totiž vytlačily hotovost, kterou kontroluje Evropská centrální banka a nadále ji neúprosně vytlačují. Podle nedávného průzkumu Evropské centrální banky se používání hotovosti v eurozóně snížilo ze 79% všech hotovostních transakcí v roce 2016 na pouhých 59% v roce 2022. Podíl lidí v eurozóně, kteří dávají přednost placení v hotovosti, se podle průzkumu snížil z 32% na pouhých 22%. Centrální banky po celém světě reagují na vytlačování hotovosti tím, že již několik let vyvíjejí digitální hotovost, takzvané digitální měny centrálních bank. Nová technologie zpočátku nepřináší jednoznačnou výhodu pro spotřebitele, protože pro uživatele není digitální měna centrální banky ničím jiným než další možností elektronického placení, kterých je nyní více než dost. Banky by měly digitální euro přiblížit zákazníkovi.
To je jeden z důvodů, proč je digitální euro veřejnosti vnímáno jako možná náhrada hotovosti. Evropská centrální banka takové obavy důrazně odmítá a tvrdí, že digitální euro vnímá jako doplněk hotovosti, nikoliv jako její náhradu. Plánuje vybudovat infrastrukturu pro digitální euro a vydávat tokeny pro nový systém, ale každodenní činnost chce přenechat komerčním bankám. Spotřebitelé si pravděpodobně budou moci digitální euro koupit prostřednictvím své komerční banky, nikoliv od přímo Evropské centrální banky. Nové tokeny pravděpodobně nebudou přinášet úroky a mohou být uloženy v samostatné bankovní aplikaci, ale jinak by se mohly jen málo lišit od běžných bankovních vkladů. Digitalizace společnosti znamená, že každý chce platit digitálně. To je velmi zajímavé. To řekl listu Financial Times člen výkonné rady Evropské centrální banky Fabio Panetta, který dohlíží na práci na digitálním euru. Neexistuje však jediný digitální platební nástroj, který byste mohli používat kdykoliv v eurozóně. Karty Visa nebo Mastercard jsou ovládány mimoevropskými společnostmi a jsou široce využívány, ale mnoho obchodů je nepřijímá. Dokonce ani hotovost není přijímána všude, právě dodal Fabio Panetta. Úředníci tvrdí, že hotovost je důležitou stabilizační sílou ve finančním systému, protože je kryta centrální bankou, takže je bez rizika. Očekává se, že digitální euro tuto roli hotovosti zachová. Chceme vyvinout aplikaci, která zajistí, aby bylo možné platit digitálním eurem stejným způsobem v každé části eurozóny, řekl dále Panetta. Banky zpomalují, politici potřebují vysvětlení. Banky v eurozóně vnímají digitální euro nejen jako nového konkurenta, ale i jako potenciální hrozbu. Evropská bankovní federace varuje před významným rizikem pro banky v důsledku možného přesunu značných finančních prostředků, které jsou v současnosti drženy jako bankovní vklady, na digitální eurové účty nebo digitální eurové peněženky. Vybíhání peněz z bank se totiž stane pravděpodobnějším, pokud si klienti bank budou moci kdykoliv převést své bankovní zůstatky na digitální euro. Aby Evropská centrální banka tomuto riziku čelila, zvažuje omezení počtu digitálních eur, které může každý občan držet, a to na částku přibližně 3000 eur nebo zavedení sankční úrokové sazby pro zůstatky nad určitou finanční úroveň. Banky se navíc obávají, že budou muset nést náklady spojené s digitálním eurem, zejména proto, že Evropská centrální banka uvedla, že základní platby digitálním eurem by měly být pro občany bezplatné. Fond uvádí, že na podporu nezbytných investic by měly být k dispozici státní finanční prostředky a doporučuje, aby obchodníci za přijímání plateb v digitálním euru platili poplatky. V euroskupině, kterou tvoří ministři financí zemí platících eurem, roste povědomí o tom, že občané nemají velký zájem o digitální euro, které jim nepřináší žádnou přidanou hodnotu. Konec konců spotřebitelé v eurozóně již mohou digitální transakce snadno provádět pomocí mobilních telefonů nebo hotovostních karet. Nizozemská ministryně financí Sigrid Kágová na březnovém soukromém jednání svým kolegům řekla, že je obtížné vysvětlit občanům, proč je digitální euro nezbytné. Uvádějí lidé, kteří jsou obeznámeni s průběhem jednání. Podle ní je nutné, aby politici vyšli ven a vysvětlili lidem výhody změny a učinili je hmatatelnými, jinak by nový projekt nemusel najít pochopení. Připouštím, že jsme možná spotřebitelům výhody dostatečně nevysvětlili, řekl listu Financial Times také předseda euroskupiny Pascal Donohue. Hodnota pojmů, jako je finanční stabilita, je někdy chápána pouze v případě jejich absence, dodal dále s tím, že je IR. Pokud bude rozhodnuto přejít do fáze realizace, je třeba to spotřebitelům více vysvětlit
dodal. Lze vnímat digitální euro jako velkého bratra? Komise Evropské unie v současné době připravuje návrh zákona, který má poskytnout právní rámec pro digitální euro. Mezi otevřené otázky, s nimiž se úředníci potýkají, patří způsob stanovení limitů pro účty v digitálním euru. Další otázkou je, jak řešit obavy o ochranu soukromí, které tento koncept provázejí. Komisařka Evropské unie pro finanční služby Merit McGuinnessová zdůraznila, že digitální euro by nemělo být projektem velkého bratra. Podle úředníků domácností již dnes předávají soukromým technologickým gigantům mnohem více soukromí prostřednictvím svých mobilních telefonů a aplikací. Ministři si však uvědomují riziko, že by projekt mohl být skalen dojmem, že vláda špehuje právě tyto výdaje. Evropská centrální banka plánuje řešit obavy o ochranu soukromí tím, že identita uživatelů bude oddělena od údajů o platbách, pokud nevznikne podezření na trestnou činnost. Systém navrhneme tak, abychom nemohli sledovat, zda jste byli v pekárně někde, nebo kdekoliv jinde, řekla nedávno Whitlocksová, vedoucí projektu digitální eura centrální banky. Digitální měny centrálních bank se již dávno rozšířily po celém světě. Několik zemí již má plně funkční maloobchodní CBDC, včetně Nigérie, Jamajky a třeba například i Bahám. Kromě toho podle banky pro mezinárodní platby BIS existují pilotní velkoobchodní nebo maloobchodní projekty ve 34 zemích. Nejsledovanějším projektem v této oblasti je digitální renminbi. Čínská centrální banka nedávno zvýšila počet probíhajících pilotních projektů a například vyplácela státní zaměstnance v takzvaných e-juanech. Přijetí je však stále nízké, protože ani zde nejsou pro spotřebitele patrné žádné výhody digitální měny. A nyní, jak je to s digitálním eurem ve Švédsku? Digitální euro staví Švédsko do defenzívy. Průkopníkem v oblasti digitálních měn centrálních bank byla také švédská Riksbank. Svůj projekt e-krona spustila již v roce 2017. Ve Švédsku se lidé rozloučili s hotovostí rychleji než jinde na světě. Podle Riksbank je stále pravidelně používáno jen třetina, nebo stále více je používá více než třetina, ačkoliv ještě v roce 2016 to bylo téměř 80%. Nicméně průzkum zadaný švédskou vládou dospěl letos v březnu k závěru, že je v současné době nevidí dostatečnou společenskou potřebu pro e-korunu. Jediným argumentem pro prokračování prací na digitální měně centrální banky ve Švédsku je podle něj silná vazba země na eurozónu. Digitální euro by totiž v dlouhodobém horizontu mohla vést k tomu, že by se euro ve Švédsku používalo k platbám ve větší míře, uvádí se ve zprávě šetření. To by mohlo snížit účinnost měnové politiky a vytvořit rizika pro finanční stabilitu. Riksbank byla proto pověřena, aby se touto záležitostí dále zabývala a v příštím roce předložila návrh na zavedení elektronické koruny. Hrozí konec tedy hotovosti? Je jisté, že digitální peníze centrální banky nemohou konkurovat hotovosti, ale pouze bankovním účtům a platebním kartám, i když spotřebiteli nemohou nabídnout žádný zjevný přínos. Cílem není získat velký podíl na trhu, říká Panetta. Nechceme se stát dominantními a ani vyzývat banky. Pokud se digitální euro stane pro Evropany známou platební možností, bude to v pořádku. Ale i když i digitální euro nemůže konkurovat hotovosti, jejíž jasnou výhodou je finanční soukromí, může ji nahradit.
Teprve digitální euro umožní relativně hladké zrušení hotovosti a tím i přechod na čistě elektronický peněžní systém. Je tomu tak proto, že digitální euro i hotovost jsou obě formy peněz centrální banky, na rozdíl například od peněz na bankovním účtu, a lze je vzájemně nahradit. Přechodem z hotovosti na digitální hotovost centrální bankovní systém pouze učiní krok do éry elektronického platebního styku. To je doprovázeno koncem soukromí při placení, jak ukazuje rostoucí dobrovolné využívání elektronických platebních prostředků. Existuje mnoho případů, kdy lidem na jejich soukromí záleží méně. Co se ale stane, když se finanční soukromí stane zcela nemožným? Případ Greichen, Habeck je v těžké přesile. Odchodem svého státního tajemníka se spolkový ministr hospodářství Robert Habeck dostává do svízelné situace. Jako ministr je totiž zodpovědný za systém vzájemných vztahů mezi ministerstvem, spolky a ekologickými think tanky, tedy politickými neziskovými organizacemi. A nyní hrozí na Habeckově ministerstvu nová aféra. Byla to, jak řekl spolkový ministr hospodářství Habeck narychlo svolané tiskové konferenci, jen jedna chyba navíc státního tajemníka Patrika Greichena, která vedla k jeho odvolání. V návaznosti na takzvanou aféru šafáře kolem Greichena se při interních kontrolách na ministerstvu objevily nové nesrovnalosti. Týkalo se to případu z nového roku. Greichen prý 30. listopadu 2022 schválil tři projektové záměry Národní iniciativy na ochranu klimatu. Jeden projekt pocházel od berlínského regionálního sdružení BUND, jehož členkou představenstva je Greichenova sestra. Podpisem státního tajemníka byl projekt klasifikován jako hodný financování a konečné rozhodnutí o financování projektu z peněz daňových poplatníků ve výši 600 tisíc eur by bylo pouhou formalitou. Poté, co tato skutečnost vyšla najevo, dospěl Habeck v úterý večer v rozhovoru s Greichenem k závěru spolupráci ukončit. Nový případ vlastně ilustruje problémy systému vzájemných rodinných vztahů a profesních záležitostí mezi špičkami ministerstva a systémem spolků a ekotanků, které jsou v nemalé míře závislé na zakázkách z veřejného sektoru. Síť kolem státního tajemníka Greichena spolu s druhým státním tajemníkem Michaelem Kellnerem, který je příbuzný z manželství, a jeho manželkou Verenou Greichenovou, která zase pracuje jako vedoucí výzkumná pracovnice v Ekoinstitutu a ekologickém sdružení BUND, prakticky vybízela ke střetu zájmu. Kromě toho Jakob Greichen pracuje také jako vedoucí výzkumný pracovník v Ekoinstitutu. Je bratrem Vereny Greichenové, takže ta je sestrou a manželkou obou státních tajemníků. A jako by síť vzájemných profesních a rodinných vztahů nebyla už tak příliš těsná, přidal se k tomu ještě svědek Patrika Greichena, kterého měl Greichen povýšit na vysoce placenou pozici šéfa německé síťové agentury. Ještě den předtím se Habeck snažil celou záležitost vynechat. Greichen podle Habecka a Zelených udělal chybu, když neuvolnil své místo ve výběrové komisi, když se jednalo o obsazení poštu šéfa německé energetické agentury. Tato laxnost byla již prý dávno napravena. Zápis z neveřejného slyšení Habecka a Greichena o aféře nejlepšího muže však naznačuje, že Greichen sehrál mnohem afektivnější roli, než se dosud připouštělo. Údajně napsal jméno svého svědka na seznam doporučení pro personální poradenskou firmu pověřenou hledáním. Kromě toho se v komisi pro vyhledávání důrazně vyslovil pro svého svědka, což mělo pouze v tříčlenné komisi velmi zvláštní váhu.
Historie těsných vztahů mezi zelenými politiky, ekologickými aktivisty a ekotanky je v Německu dobře známá. Začalo to v roce 1977, kdy 27 aktivistů založilo Ekoinstitut, jehož úkolem bylo poskytovat odborná stanoviska a experty pro zájmy ekologického hnutí. Když se Joschka Fischer stal v roce 1985 prvním německým zeleným ministrem životního prostředí, byl to začátek dlouhé spolupráce. O několik let později se jistý Rainer Bach stal tajemníkem, a to státním tajemníkem, pod Fischerovou v Hesensku a později pod Jürgenem Trittinem na Spolkovém ministerstvu životního prostředí. V roce 2001 se k Bákenu připojil 29-letý asistent, jmenoval se Patrick Greichen. Bák později založil soukromou nadaci Agora Energiewende. Patrick Greichen ho tam také následoval a poté se stal výkonným ředitelem nadace. Bylo téměř nevyhnutelné, že takto dlouholeté vztahy se stávající strany zelených, klimatických aktivistů, think tanků a spolků vyústí v síť vzájemných závislostí, k nímž se přidala i řada rodinných vztahů. Habeck si toho všeho mohl být vědom, ba měl si toho být vědom. Dalo se předvídat, že při mnoha rozhodnutích na ministerstvu, zejména pokud šlo o energetickou politiku, číhají zájmové kolize po desítkách. To, že se s tím buď smířil, nebo to dostatečně nezvážil, je vždycky nepováženou právě na samotné ministrovi. A tak si logicky CDU, CSU začíná na Habecka pěkně střílet. Gita Konermanová, politička CDU pro malé a střední podniky, říká, že Greichenův odchod může být jen začátek, že nejde o chybu státního tajemníka, ale o chybu systémovou. Podle Konermanové nebyla Habecka role dosud objasněna. Co vlastně ministr věděl? Nebo kde se díval jinam? A proč se tam díval? Možnosti se pohybují od angažovanosti v nejhorším případě až po přehnané požadavky v případě lepším. Ale i koaliční partner FDP má stále otázky. Wolfgang Kubicki například upozornil, že Greichenovo odstoupení nezbavuje ministerstvo povinnosti objasnit události, které zatím stojí. A ředitel Institutu německého podnikání Michael Hitter vyzval Habecka po odchodu jako státního tajemníka, aby zajistil akceschopnost svého ministerstva. Existuje prý dostatek indicií, v neposlední řadě i z podnikatelské sféry, že je třeba optimalizace. Pro samotného Habecka přichází odloučení od jeho státního tajemníka, který je zodpovědný za energetické otázky v nejhorší možnou dobu, krátce před nadcházejícím projednáváním novely stavebního energetického zákona ve spolkovém sněmu. A pro ministra to může být ještě horší, protože je třeba si vyjasnit situaci i s dalším Habeckovým státním tajemníkem. Státní tajemník Udo Filip, který je na ministerstvu hospodářství zodpovědný za digitální politiku, umělou inteligenci, inovační politiku a za německé startupy, připravil spolu s úředníky svého úřadu první německou vládní strategii právě pro startupy. Filip však dříve působil také jako německý šéf EQT, jednoho z největších fondů soukromého kapitálu v Evropě, a podle zpráv investoval soukromně peníze do několika začínajících firem. Státní tajemník se tak mohl stát těžařem z politiky, kterou sám jako úředník navrhl.
Pokud by to byla pravda, jednalo by se o jasný střet zájmů. V takovém případě by však bylo politické přežití samotného ministerstva velmi sporné. Tepelná čerpadla ve stávajících nemovitostech. Je rekonstrukce domu nutná? Od roku 2024 se bude přecházet z plynového a olejového vytápění na tepelná čerpadla. V některých případech může mít instalace smysl, ale málo kdy je nutná. Co to znamená pro majitele nemovitostí? Iniciativa Spolkové republiky Německo v oblasti tepelných čerpadel a rostoucí ceny plynu a oleje vedou mnoho majitelů nemovitostí k tomu, aby zvážili, zda mohou do svých rekonstruovaných nemovitostí instalovat tepelné čerpadlo. Odpověď Martina Brandise, odborníka na energetické poradenství z Poradenského centra pro spotřebitele, zní: renovace má smysl, ale ve většině případů není nutná. Zpráva, která se občanům dostala po prvních kolech jednání o iniciativě německé vlády v oblasti tepelných čerpadel, zněla: od roku 2024 se přejde od plynového a olejového vytápění k tepelným čerpadlům. Jak se rychle ukázalo, nad soukromými vlastníky nemovitostí již v této přítnosti nevisí pověstný Damoklův meč. Spíše to vypadá, že tepelná čerpadla se budou instalovat vždy, když budou staré topné systémy vadné a nebude možné je již dále opravovat. I zde to v současné době vypadá, že budou existovat výjimky. Nicméně faktem zůstává. V krátkodobém až střednědobém horizontu budou tepelná čerpadla v Německu topným systémem volby. To by mělo platit i pro topné systémy ve stávajících nemovitostech. Vzhledem k tomu, že průměrná životnost moderních plynových topných systémů se pohybuje okolo 15 let, je časový rámec pro přechod zvládnutelný. Nejpozději do té doby totiž budou muset přejít na nový systém vytápění i stávající nemovitosti s aktuálně novým plynovým nebo olejovým topným systémem. Proto téměř u všech majitelů nemovitostí vyvstává otázka, zda instalace tepelného čerpadla ve stávající nemovitosti vždy vyžaduje renovační opatření. Než se blíže podíváme na to, jaká renovační opatření jsou v jakých stávajících nemovitostech nutná a smysluplná, je zde ovšem otázka další. A sice, jaká je souvislost mezi použitím tepelného čerpadla a renovačními opatřeními? Zásadní otázka tedy, renovovat či nerenovovat? V zásadě platí, že čím účinnější topný systém funguje, tím lépe je nemovitost izolována, a to bez ohledu na to, zda je vytápěna plynem či olejem nebo tepelným čerpadlem. Účinnost topného systému se odráží také v tom, jak vysoká musí být teplota průtoku, aby se dům dostatečně vytopil. To znamená, že při optimální izolaci může být průtoková teplota topného systému nižší, protože teplo z topného systému zůstává v domě místo toho, aby unikalo ven. Běžné plynové topné systémy obvykle pracují s teplotou průtoku přibližně 70 stupňů. V zásadě existují i tepelná čerpadla, která dosahují průtočné teploty 70 stupňů. To je však drahé. Tepelná čerpadla pracují efektivně, pokud je teplota průtoku právě, bohužel, 50 stupňů, vysvětluje Brandis. Otázka, zda je pro efektivní využití tepelného čerpadla nutné stávající nemovitost nejprve zateplit, tedy závisí na úrovni průtočné teploty potřebné k dosažení komfortní teploty. To lze v zásadě poměrně snadno ověřit. V chladném zimním dni je průtok topením nastaven na 50 stupňů a nebo o něco méně.
Pokud je v místnostech stále příjemné teplo, pak může být tepelné čerpadlo v nemovitosti efektivně pracovat i bez předchozích renovačních opatření. Tento test však nemůže být základem pro výběr tepelného čerpadla. Zde musí být vždy nejprve proveden výpočet topného zatížení, varuje energetický expert z Poradenského centra pro spotřebitele. Na základě výpočtu topného zatížení lze vybrat vhodné tepelné čerpadlo. Kromě toho lze ověřit, zda jsou stávající otopné plochy dostatečné, pokračuje Brandis. Pokud jsou otopné plochy příliš malé, je třeba vyměnit radiátory a instalace podlavého topení, a to tehdy, když v žádném případě není povinnou podmínkou pro efektivní provoz tepelného čerpadla. Podle Brandise není nutné instalovat speciální otopná tělesa, postačí účinnější standardní tělesa. Renovace tedy často není povinná, ale je rozumnou volbou. V mnoha případech není renovace povinnou podmínkou pro efektivní provoz tepelného čerpadla ve starých budovách. Z ekologického a z dlouhodobého hlediska a i z hlediska ekonomického má však renovace budovy smysl pokaždé. Pokud jde o renovační opatření, která mají pozitivní vliv na účinnost otopné soustavy, zaměřují se především na zateplení fasády a střechy a výměnu oken a dveří. Energetické optimalizace objektu však lze dosáhnout i menšími opatřeními. Patří k ním zateplení stropu sklepa a v případě neobývaného podkroví i stropu nejvyššího patra. Menšími, ale velmi účinnými renovačními opatřeními jsou také izolace radiátorových výklenků a roletových boxů. A konečně tepelné ztráty lze snížit utěsněním dveří a oken. V souvislosti s energeticky účinnou renovací je také zajímavé vybavit nemovitost fotovoltaickým systémem. Fotovoltaický systém není nezbytnou podmínkou pro provoz tepelného čerpadla. Pouze v optimálně izolovaných novostavbách a v kombinaci se solárními akumulačními systémy může systém vyrábět většinu elektřiny potřebné pro provoz tepelného čerpadla, říká dále Brandis. Z ekologického a ekonomického hlediska je však fotovoltaický systém rozumným renovačním opatřením i v případě, že je od tepelného čerpadla oddělen, zdůrazňuje energetický expert. Pokud však jde o realizaci renovačních opatření, čelí majitelé nemovitostí v současné době velmi specifickým překážkám. Je třeba počítat s čekajícími lhutami, tedy se lhutami, kdy ti lidé více čekají, a to jak v případě výměny topného systému, tak v případě renovačních opatření souvisejících s energií. U tepelných čerpadel je v současné době často několikaměsíční čekací doba, upozorňuje Brandis. To se týká jednak dostupnosti tepelných čerpadel, ale také nedostatku personálu, takže stávající tepelná čerpadla lze instalovat až později. Dalším faktorem, který je třeba při plánování času zohlednit, je skutečnost, že před instalací tepelného čerpadla je třeba provést energetickou konzultaci a výpočet tepelné zátěže. I zde existují časové přepážky. Výpočet topného zatížení je však základem pro výběr vhodného tepelného čerpadla. Kromě toho lze předpokládat, že výpočet topného zatížení musí být předložen i pro budoucí dotační opatření, která výrazně snižují finanční zátěž při výměně topného systému. Dotace proti finančnímu přetížení, to je další otázka. Bez ohledu na to, zda má být tepelným čerpadlem nahrazena pouze stávající technologie vytápění, nebo zda má být provedena i energeticky účinná renovace budovy, se náklady s tím spojené pohybují minimálně v pětimístném rozmezí.
aby byly ty, tedy v eurech, aby byly tyto náklady co nejnižší, budou k dispozici dotazy spolkové vlády. Jak přesně budou koncipovány, však zatím není definitivně vyjasněno, což potvrzuje i institut. Verena Bentele, prezidentka Německého sociálního svazu, proto požaduje zcela novou koncepci financování, která by zohledňovala žadatele a nikoliv jejich vytápění. Obává se, že lidé s málo penězi budou muset prodat své domy, protože si nebudou moci dovolit nový systém vytápění. Možná, že toto čeká nás i v České republice. Kromě žádosti o dotace je také důležité, aby si majitelé nemovitostí opatřili několik nabídek od různých dodavatelů. Jejich porovnání je pro laika někdy téměř nemožné, protože často není možné zjistit, zda jsou v nabídce zahrnuty všechny podstatné položky. Tuto kontrolu mohou provést poradci pro energetickou účinnost, ale také spotřebitelská centra, jak upozorňuje opět Brandis. Získáním několika srovnatelných nabídek lze ušetřit náklady v procentech, která mají dvouciferné číslo. Srovnání nabídek nám snad pán nemusí připomínat, v každém případě pojďme se těšit, až tato progrese přijde do České republiky. Jak Německo hazarduje s technologií palivových článků? Ministr hospodářství Robert Habeck chválí tepelné čerpadlo jako německý všelék. Přitom ztrácí ze zřetele jeden z nejúčinnějších a ke klimatu nejšetrnějších způsobů využití energie, a totiž vytápění palivovými články. Kdyby si státní tajemník Patrik Reichen, který z pověření spolkového ministra hospodářství Roberta Habecka prosazuje masivní rozšíření tepelných čerpadel, zvolil jinou kariérní cestu, mohly by být příští roky v Německu z ekonomického, technologického a inovačního hlediska jiné. Pro ekonomické přežití mnoha německých malých a středních podniků a milionů majitelů domů, zejména starších budov, je Reichenův zápal pro tepelná čerpadla doslova hřebíčkem do rakve. Zatímco někteří se budou muset vzdát podnikání v oblasti klimatizace, majitelé nesplacených nemovitostí budou čelit investicím, které si mohou jen stěží dovolit. Především však Německo hazarduje se svou technologickou převahou v oblasti, která je zejména v Japonsku a USA považována za jeden z nejúčinnějších a ke klimatu nejšetrnějších způsobů využití energie, totiž vytápění palivovými články. Vytápění palivovými články. Kdo je poražený v tepelném obratu? Palivové články patří k nejinovativnějším výrobkům trhu s vytápěním. Princip? Prvky vodík a kyslík se přeměňují na vodu, přičemž se uvolňuje velké množství energie. Na rozdíl od kyslíkovodíkové reakce vrcholu hodin chemie, nereagují vodík a kyslík pomocí otevřeného ohně, ale chemickým procesem za pomocí elektrod. Tomuto procesu se také říká studené spalování. Nedochází k detonaci jako při školním pokusu. Výsledkem je elektrická energie a jako odpadní produkt pouze voda, ale nulový oxid uhličitý. Aby se vyrobilo co nejvíce energie, sestavují se palivové články do komína a v systému vytápění založeném na palivových článkách se tyto komíny nazývají právě komíny. O tom, jak je tato technologie vyspělá, svědčí její flexibilita. Na jedné straně lze vytápění palivovými články provozovat s běžným zemním plynem. Jedinou nevýhodou je, že přitom vzniká nejen voda, ale také určité množství CO2.
Palivový článek pomocí takzvaného reformeru získává ze zemního plynu vodík, ale produkuje oxid uhelnatý, který se pak přeměňuje na CO2. Pro mluvčího Zukunft Gas, Sdružení komunálních služeb a energetických společností, jsou však výhody zřejmé. Celkově palivový článek ušetří přibližně 55% emisí CO2 ve srovnání s běžným nízkoteplotním plynovým kotlem v rodinném domě o obytné ploše 150 čtverečních metrů. Kromě toho snižuje spotřebu energie o 9% a díky výrobě vlastní elektřiny umožňuje snížit spotřebu elektrické energie až o 65%. Elektřina se navíc vyrábí decentralizovaně tam, kde je potřeba. Tepelné čerpadlo se v chladném počasí stává žloutem elektřiny. Na rozdíl od tepelných čerpadel, která Habeck a Greichen upřednostňují, by tedy široké využití palivových článků vyrábělo více tepla a elektřiny a zároveň produkovalo i méně CO2. Zní to složitě, ale není tomu tak. Chcete-li získat představu o spotřebě elektřiny tepelného čerpadla, můžeme použít následující vzorec. Spotřeba elektřiny se rovná tepelný výkon krát provozní hodiny krát coefficient of performance krát korekční faktor. Přičemž hodnoty korekčního faktoru a COP, tedy toho koeficientu, naleznete vždy v návodech příslušných výrobců, a to zpravidla nejen v České republice, ale především se to týká německých spotřebitelů. Znamená to, že při venkovní teplotě minus 10 stupňů Celsia v zimě spotřebuje tepelné čerpadlo na udržení teploty v místnosti 20 stupňů Celsia na obytné ploše 150 metrů čtverečních přibližně 630 kWh elektřiny za měsíc, vypočítává například umělá inteligence. Výpočty odborného portálu Net for Energy Deutschland naopak dochází k ještě vyšším nákladům na elektřinu u tepelných čerpadel, která upřednostňují Habecka a Greichena. Podle těchto výpočtů, tedy té umělé inteligence, by průměrná domácnost s 2000 hodinami vytápění ročně spotřebovala při použití tepelného čerpadla vzduchového typu přibližně 10 700 kWh elektřiny. Dokonce i vodní tepelná čerpadla, která jsou považována za účinnější, při výši uvedené konstelaci stále pohltí přibližně 8 000 kWh. Pokud je elektřina pro provoz tepelného čerpadla dodávána z veřejné sítě, technologie propagovaná GEG mutuje v zabijáka klimatu. Průměrná domácnost uvolní při provozu ve výše uvedeném příkladu přibližně 4,7 tuny oxidu uhličitého. Naproti tomu systém vytápění palivovými články, který v současné době není dotován, toto množství CO2 související s elektřinou do ovzduší nevypouští. Naopak, tato technologie ušetří další emise oxidu uhličitého tím, že v závislosti na rozměrech příslušné domácnosti vyrobí přibližně 3000 kWh elektřiny. Vytápění palivovými články, tentokrát se zeleným vodíkem. Kromě toho je zde ještě jeden rozhodující aspekt. Systém vytápění palivovými články lze snadno provozovat se zeleným vodíkem, který lze již nyní přidávat do používaného zemního plynu jako 20% příměs. Proto by systémy vytápění palivovými články, ať už s přídavkem zeleného vodíku do sítě zemního plynu, nebo bez něj, byly z hlediska ochrany klimatu sotva horší než systémy vytápění tepelnými čerpadly. Oba systémy totiž uvolňují oxid uhličitý, pokud nejsou napájeny obnovitelnými zdroji energie.
Zajištění zeleného vodíku prostřednictvím stávajících plynovodů pro systémy vytápění palivovými články však bude pravděpodobně trvat roky. Stejně tak pokrytí potřeby elektrické energie tepelného čerpadla fotovoltaikou v zimě je zatím spíše iluzorní. Avšak zatímco Habekovo ministerstvo bude od roku 2024 přesto podporovat instalaci tepelných čerpadel, systémy vytápění palivovými články budou vynechány, jak na dotaz vysvětlila mluvčí ministerstva Susan Ungrát v rámci spolkové dotace na efektivní budovy BEG. Mají systémy vytápění palivovými články nárok na dotace pouze tehdy, pokud jsou provozovány na bázi zeleného vodíku nebo biometanu. Důsledky tohoto omezení jsou pro ekonomiku fatální. Na vodíkových technologiích je v Německu přímo či nepřímo závislých přibližně 1,5 milionu pracovních míst, jak dokládá Německý svaz pro vodík a palivové články. A vodíkové hospodářství nesmí v inteligentní průmyslové a energetické politice chybět. Vodík je klíčem k udržitelné, bezpečné a ekonomicky efektivní energetické transformaci, uvádí se v příslušném prohlášení. Zdá se však, že tým kolem ministra Habecka a Greichena je od toho nahony vzdálen. Místo toho, aby podporovali infrastrukturu pro již existující a technologicky vyspělé systémy vytápění palivovými články, dávají v současné době přednost hádkám o znění zákonů, což předseda DVV Werner Divald kritizoval při slyšení ve výboru pro ochranu klimatu a energetiku německého spolkového sněmu v listopadu loňského roku. Jednalo se totiž o Habeckův neuměle pojmenovaný návrh zákona o zárukách původu plynu, vodíku, tepla nebo chladu z obnovitelných zdrojů energie a o změně vyhlášky o evidenci a rozúčtování spotřeby tepla nebo chladu z dálkového vytápění. To je celý název. A ten podle Divaldova názoru spíše vytváří investiční nejistotu, než aby pomohlo vodíkové technologii dosáhnout průlomu. Rychlé dodávky zeleného vodíku by vlastně byly také zcela v souladu s rusofobní politikou vlády, protože každá kilowatthodina zeleného vodíku přispívá nejen k dosažení klimatických cílů, ale také ke snížení závislosti na ruském zemním plynu. Jen v rafinérském sektoru by se tímto způsobem mohla rychle a s nízkými náklady snížit poptávka po zemním plynu o 800 milionů nanometrů krychlových a jeho emise o 1,7 milionů tun CO2 ročně, vysvětlil Divald výboru. Prohlášení z 8. listopadu roku 2022, archivované jako dokument výboru 2025216, dosavadní rigidní postoj k vytápění palivovými články a vodíku nezměnilo. Spíše naopak. V souladu s tím je hodnocení Habeckovy energetické politiky ze strany Zukunftsgas střízlivé. Jak? Vysvětlil jeho mluvčí. Bez potřebných dotací a politické vůle nabídnout vodíku platformu v oblasti vytápění hrozí této technologii v Německu zánik. Nástup technologie palivových článků by pak pokračoval například v zemích Beneluxu nebo ve Velké Británii a dosavadní dotace v Německu by byly ztraceny. Opětovný vstup s novým politickým hodnocením po několika letech by pro toto odvětví znamenal zcela nový začátek. Současné rozhodnutí kabinetu o GEG tyto technologie zmiňuje, ale nedává jim dostatečné možnosti rozvoje. Jedná se tedy o strategicky špatné rozhodnutí z Berlína. Ze strategických chyb bude mít pravděpodobně radost především světová konkurence.
A tak se stává, že americké korporace, která má na svědomí vše, se v dokonalé němčině protlouká se svým čerstvě pořízeným systémem palivových článků do soukromých domácností. Ten dokáže skladovat přebytečnou elektřinu pro období špičkového zatížení a tím výrazně zvyšuje nezávislost na dodavatelích elektřiny. Alternativně lze přebytečnou elektřinu také snadno dodávat do veřejné sítě. Integrovaný energetický manažer se sám učí a optimalizuje tak míru vlastní spotřeby. Jméno, které stojí za proklamovanou špičkovou technologií, zná v Německu každý. Jenže celá jeho divize klimatizací patří od konce dubna americkému gigantu Carrier Global. Carrier Global zase na svých webových stránkách zhrnuje technologie vytápění palivovými články takto. Klimaticky neutrální vytápění vodíkem, řešení od Wismanu. Pojďme do zahraničí, tentokrát trošičku jinam. Asadův diplomatický úspěch ukazuje slabost Západu. Návrat Sýrie do ligy arabských států ukazuje slabost Západu, pro který je stále obtížnější zrušit sankce a zároveň si zachovat tvář. Opětovné přijetí jeho země do Ligy arabských států je pro syrského prezidenta Bašára Asada obrovským diplomatickým úspěchem. Členství země bylo pozastaveno v roce 2011 v důsledku občanské války v Sýrii. Teprve letos, 7. května, se 13 z 22 ministrů zahraniční ligy v Káhiře dohodlo na zrušení pozastavení členství a okamžitém opětovném přijetí Sýrie. Již 19. května bude země opět zastoupena na každoročním summitu Ligy arabských států v Saúdské Arábii. Poté, co Bašár Asad vyhrál dlouhou a krvavou občanskou válku ve své zemi, a to i s pomocí Ruska a Iránu, s ním nyní jeho sousedé obnovují vztahy. Poté, co během občanské války dokonce financovali jeho nepřátele. Část tohoto obratu je jistě způsobena přímým pragmatismem. Například sousedé Sýrie si přejí, aby se miliony syrských uprchlíků vrátili domů, jejich počet po únorovém zemětřesení stále roste. Především je však rehabilitace Bašára Asada součástí všeobecného uvolňování vztahu mezi arabskými státy, které aktivně podporuje Čína. Silný čínský vliv vyplývá především z toho, že Peking navázal dobré vztahy se všemi dříve s nepřátelskými stranami a v posledních letech je výrazně posílil. Všeobecné zblížení v regionu nyní také znamená, že Sýrie již není ústředním bodem konfliktu mezi Saúdskou Arábií a Íránem. Německá vláda se staví k rozhodnutí Ligy arabských států přijmout Sýrii zpět kriticky. Mluvčí německého ministerstva zahraničí v pondělí uvedl, že Německo je proto, aby arabské státy podmínily přijetí Sýrie podstatnými ústupky ze strany Bašára Asada. Skutečnost, že v Sýrii však je situace jiná, je zde denně docházení k závažnému porušování lidských práv. Proto neexistují žádné předběžné podmínky pro poskytnutí pomoci na obnovu nebo pro zrušení sankcí vůči Sýrii. Neexistují prý ani žádné předběžné podmínky pro návrat uprchlíků zpět do Sýrie. V nejlepším případě může Západ veslovat zpět a zároveň si zachovat tvář. Asadův politický úspěch je v každém případě obrovským politickým neúspěchem Západu, který chtěl syrského vládce izolovat. To dále podkopává odstrašující účinek západních sankcí, a to nyní, kdy se Rusko již se západními sankcemi vyrovnává až nečekaně dobře. Pokud není Egypt,
Saúdská Arábie a Spojené arabské emiráty obnoví obchod se Sýrií, budou Spojené státy nuceny uvalit sankce na nové spojence, aby zachovali ono embargo vůči Sýrii. Spojené státy a Evropa se v zahraniční politice dosud do značné míry spoléhaly na ekonomický nátlak. Podle časopisu Economics Spojené státy uvalily sankce na přibližně 10 000 osob a společností v 50 zemích. Vůči některým státům, jako je Kuba nebo Myanmar, zavedly přísná embarga. V rostoucím počtu případů země globálního jihu Západ ignorují. Například čínský ministr zahraničí právě jednal s Talibánem. A konference latinskoamerických zemí v dubnu jednala o opětovném uznání Venezuely jako legitimního státu. Pro Západ je stále obtížnější čelit sankcím. The Economics doporučuje, aby západní sankce byly v humanitárních případech okamžitě zmírněny a v dalších případech by zrušení sankcí mělo být podmíněno splnitelnými podmínkami, nikoliv změnou režimu. V případě Sýrie by to pak znamenalo, že země umožní návrat uprchlíků a zastaví vývoz drog. Amfetamin Captagon byl v poslední době nejdůležitějším vývozním artiklem právě Sýrie. The Economics zhrnuje. Před 10 lety mnozí politici považovali sankce za levnější a bezpečnější alternativu k válce, která umožňuje ekonomicky dominantnímu západu ochromit nepřátelské režimy bez jediného výstřelu. Jak ukazuje příklad Sýrie, byli příliš optimističtí. To však neznamená, že sankce jsou zbytečné. Měly by být vnímány jako regulátor, který lze v průběhu času zesilovat nebo zeslabovat. Nemohou zesadit despoty, jako je pan Assad, ale mohou je snad motivovat k tomu, aby se chovali o něco méně špatně. Amerika hraje do karet svému protivníkovi. Spojené státy chtějí, aby mírová jednání na Ukrajině vedla Čína. Čína by měla hrát diferencovanou a neutrální roli. Spojené státy a jejich spojenci zvažují možnost zapojení Číny do řešení probíhajícího konfliktu na Ukrajině. Tento krok přichází v době rostoucího napětí mezi Ruskem a Ukrajinou, kdy Rusko rozměstňuje vojáky podél hranic, jak píše deník Wall Street Journal. Podle zdrojů by se Čína měla zapojit do širšího mezinárodního úsilí o ukončení konfliktu a případně se podílet na poválečné obnově. Ačkoliv se Čína do ukrajinské krize přímo nezapojila, vyjádřila obavy z bezpečnostních důsledků konfliktu a v minulosti se podílela na mezinárodním mírovém úsilí. Tento návrh podpořili někteří američtí představitelé, kteří se domnívají, že zapojení Číny by mohlo pomoci zabránit další eskalaci konfliktu a vnést do jednání vyváženější pohled. Jiní jsou však zapojení země do řešení konfliktu skeptičtí vzhledem ke strategickým zájmům Číny právě v tomto regionu. Návrh zapojit Čínu do ukrajinské krize podtrhuje rostoucí roli, kterou má Čína hrát v globálních záležitostech, pokud jde o plán globalistů. Čína se díky své rostoucí ekonomické a vojenské síle stává důležitým hráčem v mezinárodní politice a politika Spojených států ji v tomto směru podporuje. Spojené státy se de facto zahrávají se svou suverenitou a rozdávají karty svému protivníkovi. A na závěr pojďme se podívat na svobodu projevu. Elon Musk oznámil šifrované zasílání zpráv na Twitteru. Podle oznámení Elona Muska bude na Twitteru brzy možné posílat a přijímat šifrované.